Peťanu. Dejte pozor, co si přejete. Však ti bude smutno, až se ráno probudíš a tvá rodina bude docela jinde. O Vánocích se to může splnit. Já jsem dokázal zmizení rodiny McAllisterů. Takový pořádný domácí mejdan. Jsem pán celého domu. Ale můžou narušit nezvaní hosté. My ti neublížíme. Přeseš ty malej strapku. Sám doma. Zdáte se, nebo vám to ještě bylo málo? Dnes večer na Primě.